auto na dnešní díl není. No, i to se může stát, jak je vidět. My jsme teda původně chtěli novou Škodu Kodiaq, ale takovou pakárnu, jakou jsme zažili u škodováckých dealerů, jsme ještě nikdy nezažili. Škodovácká euforie evidentně dělá svoje. Všichni ho řeší, každý o něm mluví, ale nikdo ho vlastně nemá. A i čekací doba na novýho Kodiaqa je až 9 měsíců. No a to vlastně ani nevíte, jestli se v tu dobu ještě budete chtít. No ale auto nakonec máme, dobrá zpráva, našli jsme fintu a půjčili jsme si auto přímo z půjčovny. To znamená, že hned potom, co přišlo na showroom, si ho převzala půjčovna a my jsme ho okamžitě začali testovat. Ale mimochodem taky hezká historka, že v půjčovně měli ty auta objednané tři. To jedno, co mělo přijít před měsícem, přijde až v roce 2018 a to, co mělo přijít za měsíc, přišlo před měsícem. Tak to v tom je docela pěkný bordel. Škoda Kodiaq se začala vyrábět na konci roku 2016. Je to první velké sedmimístné SUV od Škodovky. V nabídce je v pěti i sedmimístném provedení. Vychází z platformy nového Tiguana a nabízí se s benzínovými motory 1.4 a 2 litr TSI a naftovým 2 litrem s výkony 110 a 140 kW. Vyrábí se hlavně v provedení 4x4, ale i s hnanou pouze přední nápravou. Cenové rozmezí se pohybuje od necelých 680 tisíc, ale dokáže se vyšplhat až nad hranici 1,2 milionu korun. A to je náš případ. Silnější naftový motor se 140 kW, 7-stupňovou automatickou převodovkou DSG, pohonem 4x4, v sedmimístném provedení a v nejvyšší výbavě s označením Style. Máme Kodiaqa, navíc všechno tady voní novotou a dobrá zpráva je, že tady mají i servis, takže až to někam třepnu, tak to opraví a až to třepnu moc, tak to otáhnou, protože mají odtahovku, takže děkujeme Car Express chválenice. Musím říct, že už na první pohled interiér Kodiaqu působí opravdu velkoryse. Jak tou přístrojovkou, tak i tím interiérem, tedy i prostorem. Cítím se tady nádherně jako v rodinném, ale velkoryse, rodinném velkým obýváku. Když se podívám na ty materiály, tak už teďka mě to baví, říkám si, ty bláho, působí to fakt elegantně. I ta béžová kůže, ať už ty hranky, to prošívání nebo ta broušená kůže, hezký, elegantní, zajímavý. Je teda pravda, že auto má skutečně to 200 km, je to úplně nová kára a na okrajích té košky už se dělá jakýsi modrý povlak z džínů. Prostě je to náchylný materiál, je potřeba o tenhle ten typ sedaček trošku pečovat. Na to myslete. No a podobné trápení bude i s materiálem, který je použitý tady všude kolem řadící páky v rámci interiéru. Tady to dokonce dělá takový jako žíhání v rámci toho leštěného laku. No a jakmile se toho dotknete, tak tam ten palec samozřejmě zůstane. A to stejný platí i v rámci tohoto krásného velkého multifunkčního systému s navigací. Prostě jednou ji tam bouchnete a už tam ten otisk prstu navždycky zůstane. To bude špatný. Kodiaq je samozřejmě hlavně rodinný auto, takže je logický, že to bude všude mraky, přihrádek, velkých kapes, ať už tady taková ta hlavní klimatizovaná přihrádka, kde máte mimochodem i slot na SD kartu a taky pozor, slot na simku, který už říká simku, aha, můžu tady telefonovat, ano, dokonce SOS tlačítko, který jsme podrobně představovali v nový pětce, se objevuje i tady v nový Škodě Kodiaq. Takže když to někam plesknete, nedej bože, nebo se cokoliv odehrává a vy máte SIM kartu zapojenou v Kodiaqu, tak můžete rovnou jedním tlačítkem telefonovat. Nutno říct, že to není něco, čím by nás Škodovka chtěla oslovit a ohromit svojí kreativitou, ale to nově udává zákon. Další věc, která stojí za zmínku, je tahle přihrádka, kde máte možnost dobíjení svého telefonu bezdrátově, pokud to samozřejmě váš telefon umí. Já mám docela chytrý a stejně to neumí, co nadělám. No a potom slot na USBčko a podobné kraviny. Tím se zabývat nebudeme, protože my jsme v Kodiaqu ve výbavě Style, což je v tenhle moment ta nejvyšší možná. No a je tady samozřejmě spousta dalších věcí, jako je adaptivní tempomat, jako je čtení dopravních značek, který mi říká, že teď můžu jet maximálně 90 a zobrazuje mi to přímo tady na displeji. Ale to zase nejsou kdo ví jaký novinky. A přemýšlím, jestli Škodovka udělala pro Kodiaq něco, kdybych si fakt sedl na zadek. Zatím jsem to nenašel.
Možná jo, na zadek si tady sedne i šestej a sedmý pasažér do té úplně zadní řady. Jsou to samozřejmě sedačky v uvozovkách nouzový, my jsme tam našeho Jiřu nacpali, on teda není žádný velikán, žádný ramenáč, to mi asi neodpustí, sorry Jirko, ale vešel se nám tam. Auto je velké, prostorné, vzdušné a variabilní. Vzadu je hodně místa, úžasné pohodlí a i komfortní výbava typu výhřevu sedadel, držáky napití, výstup USB, sluneční clony a tak dále. Ale pokud si má sednout ještě někdo za vás, tak se budete muset s místem uskromnit a oba to budete mít tak na hraně pohodlí. V třetí řadě sedadel je bohužel podlaha už vysoko a tak máte kolena skoro u brady a o nějakém komfortu na delší cestu se tu už moc mluvit nedá. A ohraničil bych to maximální povolenou výškou 170 cm. A nastupování a vystupování sem se stává spíše spartakiádním výkonem. Uf, na druhou stranu, i tak v kufru zbývá místo na drobnou bagáž, ale zavazadlový prostor v provedení pěti sedadel je přímo obří. Jak tady jedu před náma ta krásná silnice, napadla mi jedna strašná bejkárna. A říkám si, jestli budu nebo nebudu sketa, ale budu. My totiž jak to auto, já na to zastavím, jak to auto máme z půjčovny, tak já vlastně vím, kdo to auto bude mít na dlouhodobý pronájem. A tak jsem si říkal, že bychom té holčině, která se na to nebetyčně těší a to auto dostane hnedka po našem testu, mohli zavolat, že jsem to naboural. Ale ona je teda někde v zahraničí. Nicméně mi to nedá a zkusím to. Co mě dalo? Já tě asi ruším někde v zahraničí, viď? V Itálii, no. Ježíš, budu hrozně rychlej a hrozně stručný a hrozně mi nebíjí, prosím. No. My máme trochu problém s tím Kodiakem. A je to? Ten se jmenuje přední blatník, bohužel. A jsme to šťochli, ale fakt jenom málo. Tak jenom jsem měl být já ten, kdo ti to řekne. Takže, jestli mě nebudeš mít. Ty vole, tak ti zapiju, teď ti říkám jako. Ty kráso. A tak to už to ví? No právě, že jsem ti to měl říct já, no. A on to ví, jo? No on to ví, že. Aha. On to ví, že budeš v televizi, že si s tebe chceme udělat srandu. No jasně. Já jsem to Ne, Kodiak je krásný, těž se na něj, užij si ho, všechno je v pořádku. Ty vole, tak ty jsi šumá, kurdu, ty jo, Míro, tak ne, všechno je v pořádku, tak jsem ti chtěl udělat krásný den, jo? Tak jo, papa. Tak čau. Tak to mě zabije. Tak když je před náma ta krásná klíkatice, pojďme se bavit hlavně o motoru a o tom, jak se vlastně Kodiak, který je dost velkým autem, vlastně řídí. No, z hlediska šíře si nemyslím, že třeba v tom užším pruhu na D1 budete mít problém, protože jsou i daleko širší mastodonti, aspoň pocitově, když si myslíte, že se tam nevejdete. No a motorově to jede opravdu ale velmi hezky. Není to žádný divočák, říkám to na rovinu. I ta převodovka je spíš pro jakýsi klidnější režim. Myslím, že by tomu slušilo vřazení malinko víc otáček, třeba 100 až 200. Kdyby to o malinko později řadilo, byl by ten motor daleko pružnější. Je to stejná bolístka, jako jsme řešili u nového Superbu. Zkrátka to auto se začíná jakoby dusit a v momentě, kdy to nejede, čekáte, až to podřadí, pak to podřadí, ale zase jakoby moc a až to tak nějak lehce cukne. To se vám ale nestane, pokud pojedete naprosto v klidovém běžném provozu v nějakém normálnějším režimu. Trápit vás to bude až v momentě, kdy chcete třeba klasicky předjíždět, ale už děláte něco jinak, než Kodiak očekává. Ale kdybyste autobusáci měli pocit, že potřebujete jezdit trošku rychleji, myslete na to, že v zatáčkách je auto nedotáčivý, takže se vám bude tak trošku hrnout ze stopy ven. Ale jinak celkově, suma sumárum, mně se s tím Kodiakem jezdí hezky. Vzhledem k tomu, že Kodiak je vlastně pro typickou českou rodinu, i když upřímně trošku bohatší, tak přemýšlím, jestli nabít něco tak převratného, kdy s částkou 1 milion bez DPH bych vám řekl, stojí to za to.
Odečtení DPH je možné pouze u vozidla, které bylo zakoupeno a je prodáváno plátcem DPH. V tom případě je možné si DPH, anebo alespoň část, odečíst z kupní ceny. Samozřejmě je nutné, aby kupující byl plátcem DPH. Pokud kupující není plátcem DPH, nebo si vozidlo přihlašuje na rodné číslo, není možné si DPH uplatnit. Jak tě natchnul velký medvěd od Škodovky typu Kodiaku? Ale jo, jako mně se to auto líbí jako zajímavá volba, která do této chvíle nebyla možná. Pro klasickou českou rodinu si myslím, že to dává smysl, byť to trošku beru jako konkurenci Superbu, protože čekám takový rodinný dilema v tomhletom budžetu, že bude rodina, která bude řešit, jestli Superb, sedan, anebo bobří Kodiak. No tak v tomhletom bych se asi vybral Kodiaka. Byť nevím, jestli se mi úplně líbí, to je takový auto, s kterým mám takový dilema, hrozně blbě se mi to auto hodnotí, protože vlastně není nic, co bych tomu autu vytknul. Design je takový trošku sporadický, tam si nejsem jistý, ale třeba se zamluvím později, nevím. No to je ta čekací doba objednávací, vlastně asi vhodná. Potom jízdní vlastnosti, auto vlastně, podvozek dobrý, řazení, motor, ale na sportovní jízdu to moc není, takže s tím se nedá moc úplně závodit, řeza zatáčky taky ne, ale jako převoz bod A, bod B, super, ale není tam nic takového, že bych si to jako sednul na auta. A to já mám bohužel tak trochu taky. A za to teda musím Škodovce sundat bod. Takže za mě 9. Čekal bych, že přijde Škodovka s nějakou věcí, která prostě bude peckou, a to se nestalo. Za mě taky 9 bodů. OK, i když jednu věc jsme vlastně přece jenom našli u Kodiaka, a to je elegantní dovírání dveří u nákupáku. Takže když je otevíráte, tak vám tam vyskočí tenhle ten plastový blázinec, který zamezí tomu, abyste došťouchli vy do někoho jiného, nebo teoreticky někdo do vás. A pak se to se vrátí zpátky, to je docela chytrý. To jo, takže vlastně ta bomba tam je? No, taková bombička jenom. Co máme příště? Bude to bombička? No jej, já si myslím, že to je auto, který spousta lidí podle názvu ani nezná, Daihatsu Materia. Tak to budeme o hodně níž než dneska. A teď prostě taky víš, jak to vůbec vypadá. Nebo víš? Taková krabice.